Žlutou čáru. Po kolejích moc nejezdí, jo? Sejme, aby tě nesejmul vlak. Já bych se nebal. Ne, mrdvo. Tady to úplně nic nesnáším, tady ty pošťáky. Ty. A Zlatý popelář. Popelář. Zlatý popelář je oproti pošťákům. To jo, taky nic co. Nemyslím, jo, ale je to lepší než ty pošťáci. Kolik to máš Hruša ještě? Míle já do taky. První. Já taky přesně míli, 0,9 teď. No. Zára, ty mi čoruješ bramburky. A kdy mi doneseš to pití? Ty má 0,3 ještě. A 0,4. My tři. To jo, ten první máš dlouhý a pak už to budeš mít celá pochouzka. No to určitě. To je jenom po 200. Nedám. Zapíti. Já musím dělat pití do resta. Buď smrt. Nemáš to Hlavu kola, víš, ty jsi král zmrctví, ty vole, doma. Já se od ní učím. Jo. Že jo, Mikine? Že se od tebe učím. Učím se od tebe. Král zmrdu promluvil. Být král zmrdu. Nebo na mě řekne, no a co? Ty vole, já teďka jedu do kopce a hochu, to se nedá. To je víc, to je pofer. Ty to nerozumím. To nejede. Vůbec tady jezdím do kopců, jak debil. Kor do kopce, ochu, tak prdeli úplně. Takový strmej, tyvo, z kopce bych si to štrejchnul. No, já nevím, já se dívám na, na to. Na internet. Nejlepší, jak to musíš nosit až před ty dveře, ty. Fakt. Já bych úplně zabíjel. Pokud to není daleko, tak OK. Ale někdy já tady mám teďka zacházky, já tady mám teďka zacházky. Položil jsem dvě a mám tam už zacházky, jak debil. Vždycky. Tady znovu mě přilíždí kamion, který veze pivo. No, ale tohle, s tímhle autem se dávají aspoň dobrý zkratky, ne jak s těma populářema, s těma se moc nedávají dobrý zkratky. Mm. No a je to taky popičí. Teď to valím z kopce jak nikdo. Ještě 3 body, jo. Já taky.
Každý zhruba tak po míli hádám, že bude. Já taky mám, no. Tak. A někdy se to tráva se rozváží nahoru do mě, nahoru do toho. Do poušti, to by bylo lepší. Hm. Já to tam nahoře mám. Jdu to do hajzlu. Mhm. Než jsem šel srát, tak jsem jezdil, jsem ti to říkal. Jednou, dvakrát. Bolí, no, ten kotník strašně potom bolí. To potom strašně bolí ten kotník. Co? Co? Bude venku fouká vítr? Kolik je venku? 29? Jo, fůj. Tak něco mi říká, ne, ta ženská, podle toho, že jednou až dvakrát, že nemám hodně. Jo, čtyřikrát, nevím. Osmího. Úterý. Hm? Jdem to večera. Ty vole, víš, jak daleko mám poslední? 3,6 míle, kámo. 3,6 míle, to si děláš piču. To si děláš salát. To jo, vole. To mám radost. To jsem si zase vybral van. Do píči. No tady v tom městě se to vůbec neskrátíš nějak. Tam nahoře to bylo v Richtichu, tam se to krásně... Tam se to krásně zkrátilo. Pičo. 3,6 míle do posledního si děláš prdel. No a teď přemýšlím, co, za co ty prachy utratím, třeba bych si chtěl ještě koupit. No, záleží na tom. To procentně ještě, že jo, dokončit si tam půl a APCčko. Aby to všechno bylo na... Ale co dál? Nevím, si dokoupit sír, či si nevíš co s prachama. Ne, dokoupím si to, já mám na ně. Ale asi toho insurgenta s kulometem si koupím. To felí do kopce. Kolik máš do posledního? Ty vole, uchu, to si děláš prdel. Já takovou zajíždku. Já teď jedu k poslednímu a mám to... Ty vole, 3 míle. Já 3,6, ty čo to měl. Už to mám 1,1 jenom. No, tak si běž dát v klidu ten salátek, nebo ten si dám spíš já, ten stihnu. Já to mám do kopce, hochu, minimálně tak. No, frajere, no, tak to si stihnu dát večeři, jak nic. Já vidím, no, má je trap růst, jak jedu rychle.
Tlačíš to očima, jo? A už se to rozstavilo. Teď to nezastavíme, jak to jít je. Dědík jde na poslední, hoši. Já už taky. Mám to 0,2. Já 2,5. 0,57. Já už jsem tady. Dědík bere zápas. Dědík bere molotov v koktejl a hází ho na pošťácké auto. Užívám to. Pak bere trhavinu, rve mi ju do pusy a říká, držím hubu. A teď tě chce odpálit i s tím. Bere bazuku, bum, a je to v piči. Si jo, žádný, no. Pindou rád. Mám 1,9. To by se neuhne. Ty jsi uhnul, ty jsi srap. To máte, to ještě nemáte, lidi tu doručený. Dědík tady skočil ze skály radši. Co ty? Oh. Jo no, kdyby. Dědík je zabiják. Nic. Teď čekej, než to dodělám já. Nastup. Jedem do řidi. Tak máš dědíku peněz. Dědíku, mám 1 700 000. Kolik stojí ten nějaký ten kokain? 700 až milionů? No, 800 tisíc myslím. Ten nejlevnější. Taky musí záležit, kde to chceš. Že ty to chceš mít ty nejdražší si kupovat, nebo ty nejlevnější. A nebo koupit to tak, abys to měl nejblíž o sebe. Jako rovnou kup ten, který chceš, ne ten nejlevnější. Jo, no. Bys to pak nemusel překupovat, že po ty prachy přijdeš tím pádem, to už ti nevrátí. Hele, ono, když to blbě řeknem, je to jedno, ale není to jedno. Protože když si koupíš ten nejdražší kokain, tak všechny dovozy saplic máš blízko. Že to nevozíš tady 5 mil a takovýhle toto. Jako myšel. Kokan je nejlepší ten ve městě. Ano. Je sice nejdražší, ale máš všechno saplíc nejblíž. Ano. Ty jsi taky překoupil, že? Kokain, Kubo. Já už mám od začátku ve městě. Já ho mám třeba dědí. Kru rank 6, ty krávo. Hele, nemusíš, já to mám třeba blízko sebe všechno. Jo. A jsem, a nevadí mě to na jednu stranu. Zase vozíš, ale zase z biznisu do biznisu tu máš kousek. Nemáš to kousek. Přesně tak. Nemusíš lítat jak imbecil, jak řečeno. Cryptocurrency received, so I guess we have a sale. Transferring now. Long John over. To je úplně jedno, to je jedno, kde máš kokain. To je jedno. To je dívej se, já mám tady, já mám právě, že hnedka tady mám kokain. Já ho mám hnedka tady. Kousek od toho mám bunkr a metamfetamin, hnedka přes kopec. Jo. Takže já to vlastně jenom škrábnu přes kopec, přes hory, přes doly, vyprcané údolí a hotovo. Já potřebuji dovést supplies. Zajda má třeba všechno úplně nahoře. Ale to by no. Jo, včera. Yep. Nechce se vám poměstně vozit supplies? Tak ještě počkej. Ještě mi rozprodáme ty věci a pak. Jo, okej. Okay. Na to jenom dožeru.
To mám za 3 minuty. Když vystoupil, tak jsem tě chtěl poturovat. Dobře. Já jsem měl málo. Už se zblázníš, no. Teď tě čeká křes ohněn. Teď tě čeká křes ohněn. Tak dobře, já tam na to vyhodil štikáče. Jo, jo. Zkusím brakovnici. Já se moje běhnuši. Tak je. Všechny zbraně, co mám, tak mám růžový. Jo, tady to posílám. Se ještě jdu podívat, co všechno se bude rozvážet. Umovil jsem dědíka. Jeho čestě to má nastavený, já jsem myslel, že to nemá nastavený.
Ještě jsem si ještě udal. Já se skočím v tiskem, jo, jako jsem tady. Aha. Policajti zabili. Vedle, jo, mě přejdou policajti, to si děláš, kozy. Můžeš pozývat? Nebo už poslal? Vydrž ještě ne. Pojď, dědíku, pojď, pojď, ty frajer. Ty jdou po mně všichni. No asi budu taky možná rozvážet všechno. Já mám všechno ve městě, takže můžete jít do města rovnou. Ječkej jako keši hruša, ten mám jako to. Já vím, já vím, že to je podniky. Jo, já jsem se na odvážil tohle. To má, máte to označený, si to. Mám to 1.8. Mhm. Tam mi se to zabíjejí ty dva. Myslím, ta honí tádečko na slabší. Ne, my si hraje. Že, počkej, já mu ho pak schodím. Tak já už to tady počítám. Já už to tady počítám.
To máme s dědíkem vyrovnaný, čau dědíku. Viděl jsi toho policajta? Jo, nech mě. Ty skoro zabil. Já už musím taky skoro. Pojď, jdem za ním, matr. Já už vás sem pozvu rovnou, protože už jsme tady, to máte okay. Daleko. My zatím ujedeme v policaj. Ale teďka pošlu jim light, jo? Mhm. Ať to můžu to rozvozit a půjdu se na večeři. Jo, jasný. Vám, jo. Jeba, popeláři. Jsou radosti. Kolik? Tři. Tři, no, vzal jsem ten prostředí. It's sale day! Okay, we're throwing this stuff out with the trash. And pick up the product and get it to the drops. Jeď, dědíku, jeď. Slápně to, já si zatím nakoupím tady munici. Přesně, jak jsi myslí, jak si ji nenakoupíš. Jako v krámě, přes interačku jedině. Ano, přes interačku zakupuju. Vždycky počkám, až dojde munice a koupím to novou. Kdy to stojí asi 140 tisíc, ale nechci dokupovat třeba, já nevím, 3 tisíce a zase znova 3 tisíce a koupuju to ví. Já si to dokupuju, jako když jakmile vidím, že to, že třeba mi dojdou ty miny nebo něco, tak dokoupím rovnou všechno, až tam bude. To nepůjdu pětkrát, víš co, nebo to tam půjdu radši jednou, dokoupím to. To se vlastně jako ale jako náboje do interakce s interačkou vůbec všechny doplná to, dokoupím. Já jsem si jako dokoupil štiky, víš, a do raketometu ještě. No jasně. Raketomet, RPGčko a navádění to si udržuji furt, abych měl plný. No, tak právě kvůli tomu jsem si potřeboval. Nikdy nevíš, koho potkáš, vole, který ho volá. Přesně. Kvůli tomu to dokupuju. Jsou věci, které chci furt mít plný. Za chvilku to tady vyklopí. Hlavně ne, dědíku, než vlítneš do té vody, jo? Do té vody nes... ne. Do vody ee. Voda je ee, dědíku. Ee, dědík, jo? Voda je ee. Chci rozvezit biznesy a půjdu z prchy. Já půjdu do prdele. Hele, jestli to ty dědíku, tak
Dívej se do zpětního zrcátka, jo. A dneska dávají zase Petřelce, takže budu koukat. Dvojku dávají. To je docela dobrá, to už mě baví. Od dvojky mi to baví. Mě nebaví ta jednička vůbec. Dědíku, vidíš napravo? Vidíš to napravo? Vidíš to, jo? Je profesionální popela. 22, možná 50 asi. Jo, Kubo, jinak zvedlý batoh můžeš mít vlastně maximálně 1500 na pokešo. Jo. To je nový update, no to byl od toho eventu, je to myslím udělaný, že můžeš mít 1500 batoh. Oni jak přidali spoustu těch věcí, víš? No jasně, přidali takovej kamenů, ty vole a všeho. Když pojedeš, tak zmačkneš přejď přes to a dej šipku doprava. Můžeš jet, to byl Bobika, víš? Hele, mohl jsi jet rovně. Měl jsi jet rovně, jeď rovně. To sněl. Mohl bych to dát, jak si to zkracuji. Ne, on tam měl jeden bod, víš, jako kdyby blíž a ono mu to ukazuje na jiný bod, co je dál, víš. Ale to nevím, jestli dá vůbec takhle. Uchcávat. Jakože... Když jiný body mu to ukazuje. Já myslím, že můžeš, ne. Já vůbec nevím. Zkus to. Nevím, nemůžu to zkusit, dědí, kdo tady drajduje. Tady doleva. Pozdě. Jeďte doprava. Rovně. Ano, teď je to kene na ten bod. Že ti to táhlo víc zpátky tou cestou, to směl lepší, totiž tady má, víš. Tady to vem hnedka doprava. Doprava. No, šikulka. Vidíš, jak to jde. Já mám dva hnedka vedle, tři body hnedka vedle sebe. Příště z ty prostřední tahám já, bo. 0-2. Dědíky má taky všecky u sebe de facto naprcaný. Já to mám zase nejvíce rozmrdený. Míli do poslední. Já z jednoho bodu do druhého to mám 400 stop. No. Dědíku, a zkus to prvek tam k tomu po té fialové, jo? Na tyhle pošťáky máme rychlejc než to, než... Teda popeláře máme rychlejc než to pošťáci. Zkus po fialové jet, jo? Prve. Zkusíme, jestli jde nejdřív k jinému bodu. Teda když máš tady tyhle dva body taky vedle sebe. Jasný, jde to, ono tě to hnedka přehodilo, ono ho to automaticky přehodilo, neprojedeš svodidla. Ano, když jedeš normálně k jinému bodu, tak ono tě to automaticky přehodí GPSku normálně. Příště zkusíš projet vodu. Já zatím letím k dalšímu biznesu. Jasně.
Bravo. Pravo, levo, rovno, pravo. Rovně, já jsme přímo hovno. Hovno! To rozbil. Já jsem se brutálně rozbil, ale tak brutálně způsobuji, že se zabiju. 420 tisíc, no nádhera. Tam je, zlákla se za strom. Vandalismus! And we have a sale! Digital assets transferred to your account, and that's it from LJT. Ty jsi nenastoupil, dědíku. Dával jsem ti šanci. Ne, já tady čekám. Naskoč, naskoč! Ono to vybuchlo. Nevím, nevím. Hledej. Oni už se tam spavnuli. Jsem v druhém biznesu. Pozývaj. Máme doletět helikopterama? Ne. Pojď rychle, vole, pojďte rychle, ať se může Hruša najíst. Já už jdu. Dědík spáchal sebevraždu ve vrtulníku. Už to šli všichni dovnitř? Mám černou obrazovku. Pustěj. Už jsem vevnitř. A my jdeme zase ven. Yeah, nákladák, ty vole, to budu zvolenej. Nechce jít se mnou, vlastně mi to nikdo nemůže, co? Nikdo. Ale... Je to mamko, vej. Jo, mamo, pojď. Mamko, bys už to řídil? Počkej, já jsem teďka vylízám ven. Nebo dědíko, běž na toho nákladáku, ale dvezu. You doing this, huh? The product's in the back of the truck and ready to move. Get it to the buyer and you're done. Je to kdo. A vy to musíte dovíst na to místo. Ježiš, dětíku, tak nastup, pojď. Počkej, to musí jet jeden, ne? Jak to, dědík jde se mnou? Jo, jede to. Vlastně. Minule hrušel s nějakým tejpkem právě. Možná jsme ho vyhodili a zabili. A nechtěli vám to říct. Máš se zvolené, nebo ne? Ne. Proto, ale jste ho vyhodili, toho týpka. Ne, tam nikdo nebyl. Normálně fakt nastoupil, on nikoho nevyhodil. Viděl jsi jenom, jak otevřel dveře a nastoupil.
to máte v květu. Dědíku, ty jsi byl vlastně v tom Egyptě, za kolik jsi říkal, že jsi ty vodnice tam měl, nebo jak jsi říkal, že jsi ty ceny pohybovaly? Ta 8 metra půl. To je kolik zhruba na naši, to je to 30 eur. Zde, vy jste špatný. Ale nejeli jste blbě? Ne, tady máme. Mám to, dám to obou ukazovalo tady lidi, to si šli. Ne, to by nevící. Já už tam jedu. Tak já jdu taky tady tou zkratku. Neboj, neřídíš. Jsi někoho přijel, já nevím. Já zatím jedu další vybíjící. Ani ne. Jo, já to mám jenom. Nejsi škrupa. Počkej, tady to už můžeš. Tady. All right. Wiring the funds right away. LJT out. Je to rychle a už je to v hajzbu. Ne, není prostě jak hutr na insurgence, jen tak nedá zničit. Proč ho nemáš s kilometrem? Proč ho nemáš? Co? Proč ho nemáš ty hlavu? Jo. Protože jsem si ještě na něho neviděl, co jste překvapit kamion. A vidíš? Pan, pan Hruška to hraje díl, on by to, to snad mohl mít, ne? No, on je to tady nově. On nešetřil miliony jako ty. Já jsem do svého nějakého 90. levelu neměl ani jeden business. Já taky ne. Já taky ne. Anko, ty jsi máš business od začátku. Já jsem hrál sám. No. Já vím. Jsem poznal Česku a vůbec nejsem si viděl nějaký cash. No no, my s dědíkem jsme padli mezi bandu milionářů a oni nám sypou money. Máte to všichni poslaný. A mám, od té doby mám motorkáře a co? Co mám sklad na cargo a to mám dva sklady a pak jeden sklad na auta. Komu říkáš, vole? Myslím, že to rozjedu taky. Ty bedínky. V CEU, jo, nebo co? To chceš dělat? Dokupovat. Bedínky vozit a saplíz do motorkáře. Další, máme každý motorku, jedem. Tak mi řekněte, kolik to máte do cíle, abych viděl, jestli nás tam něco čeká. Tak počkej, neodejděte, jenom na ní sedněte. No já vím, kolik to bylo právě. 3-1. You're bikers, right?
because the buyer wants the product biked into the back of a truck. It's good to go when you are. A ty jsi říkal, že nějaký příplatky nebo něco takového? Já to mám 6 mil. No, tak dobře. 6 mil? 6 mil? Já jsem to měl 3-1, ty vole, to jsem si vybral tu druhou hruša. Já 2-7. Ty zmrde. Tam už to mám 2-1 teďka teda, ale měl jsem to 3-1 teď. No. Můžeš to zvedat z dosadní, jak to jde ještě rychleji. Levej analog pak dolů. Levej analog dolů. No to pak jede rychlej. To má tendenci zvedat. Tamhle třeba nejde na zadek, ale jsou motorky, které jdou na zadek. Jo, ale jako zvedá jí docela. Tak se na to zeptám. Už bude potom ten poslední biznis. Sprchy. Víči vyjebaná moucha, už vidíš sere. Vidíš ta plácačka. Vypadej, já si ji teďka podám. Tu se vyně vyjebaný. Leze to po hovnech a pak to lítá po tobě, ty vole. Nevolizuj. Já se jdu do hajzlu, vy to se nedostanu, ale... No. No, dá, i o tom se dá polemizovat. Když chcete vědět prdel, já už to mám skoro odložený. Já taky. Já už to mám. Já už to i mám, hele. Ale já jsem říkal, že to mám 6 mil, vole. A ono to vedlo přes nějaký prdele a to, do těch mlínů, ne? Takže já jsem to vzal zkrátku a už to mám, jo. Ty pičo, takže já jsem to měl skoro taky, jak ty časti, úplně strašně krátký. Ve finále, ty vole, bo nějaký 4 míle zkrácený, ty vole, si děláš kozy. Tak to vyšukej normálně, tak to vyšukej hrušku normálně. To začít se jenom podívat na mě. Já jedu k poslednímu biznesu. To jsem nežral toto, ty vole. Viděl jsem koňomrda vcát, hovno blít, ale... Do piči, tohle jsem ještě nežral. Hovno blít, jo. Ty jsi hovno neviděl blít? Když má sračku, tak co asi dělá blít? Ne, ale viděl jsem mamku blít hovna. To je něco podobného asi. Ne, asi. Ne, asi. Kurva, vole, musím oběd. Pane Hruška, neserte mě, nebo na vás pošlu moute. Ještě já. Tady musím v oběd celý. Čekáme na Lemru. Hruša to měl i kratší, vole. Já to vezu do toho, já to vezu do toho. No to vás... Do továrny na smích to veze. No, vidíš. Kolik? Ještě jeden biznis. Invoice paid, and we have a sale. Currency's in your wallet and logged on team. Logging out. You are deep for that, but. Geek, boy.
já mám furt defekt. Proto já vždycky, když to mají doplnil supplies, přejdím z jednoho do druhého, tak to normálně vypínám. To je smutný, jo. Já si to koupím. Ten kulomet na to. Na co? Na ten Insurgent. Ne, já musím... A co ten solár na tu pičovinu? To musím vyskoumat. To musíš první vyskoumat, víš? Já už tam resíř v bunkru. Ty to vyskoumáváš. No, ti to random házu. Takže třeba... To já to budu mít třeba až poslední. No, nebo to kup? Jo. To nejde. Musíš to koupit, až když se ti to ukáže. Že ono se ti to jako pohodně dohází náhodně vždycky. Který se ti bude dělat, resi. No, hele, já se zeptám, jak je to s tím, ty vole, když kupuješ to supply, co potom, když to odvážíš, tak to jako dostaneš ve finále ty prachy za to zpátky, nebo jak? Ne, za to nedostaneš prachy zpátky, vyděláš na to míň tím, že si to koupíš. Místo toho, aby stokrát. No protože, ale já jsem to nepochopil, že Mára říkal, že se ti to pak vrátí ve finále, ty prachy. Poslední vrátí, no, jakoby jo, protože ty ušetříš čas. A můžeš dělat víc věcí. Protože on dělá do toho ještě krabičky do CEA, víš? Jo. Takže jakoby... Protože kokain, aby se ti naplnil plný kokain, tak to jsou 2,5 supplies. Kokain odváží za 500 000 a 2,5 supplies je 150 000. Tak seš na kokainu kolik? 300 000 plusy. Jasně. Mhm. Viděl jsem na 420, dejme tomu, do toho 150 plus uděláš jednu svoji otočku. A máš to plný. All right. These drops are only accessible by seaplane. The product's loaded up and ready to go when you are. Které šuly? Mi urval dveře, vole. Bastardi. Co máme odvíst? Lodě. To je lodě. Ty. Letadla. A jo, už tě vidím. Mhm. To je to, co jsme dělali u hruši s těma letadlem. Jak to potřeba označit? Odznačte to někdo, kdo to tady odznačil. Jak jsem se rozsekal. Jo, vidíš. To není vidíš. Moje právě, no. Ty pak mám 2,6. Hm. To on taky daleko, že jsem zde jedno štítek debil. Vyhaz, to mi urval dveře. To se projížděl v mojí káře. Dědíku, přiznej barvu. Jsi mi urval dveře. Ty vole, jsem tam debil. To je stříkač, to je na barvu. Tam měli aspoň nějakou lehtivou děvu, jako klubovou. Do prdele, přijel jsem policajty. Oni mě švestky, hruško. Mrdevo. Je problém, to není náš problém. Já jsem přijel, napálil jsem do něj tím insurgentem. Ten se rozlíčí jak papír. Mrdev, počkej, vole. Já jsem bugnul tady pod letadlem, hoši, jak jsem se rozsekal na motorce. Já jsem bugnul pod letadlem, prostě se nemůžu odbugnout. Ha? No je tady leží pod letadlem a nejde, jo už. Já ne... Máš je? Nejsem zkudit. Jo?
Ty jsi mi to ukázal, to hledaj. Kde? A jo. Tak on není vidět, než je tady zmáš, jo? To je plodíme. Ale to jasný. No my jsem tady minutu ležel pod letadlem, ale. Martelez, čau čau. Kde to vůbec je? No ty vole. Ty vole, on mi nechce nastoupit do letadla. Kde je dědík? Koštěla ma nevzal. No už ujel. Ještě ne? Jedeš dědíku? Ukázal to praně. Dědík bude malý. Já jsem jeden tady minut málem. Dědíku, už jsem odletěl. Jo. Než přijedeš, tak já mám Vánoce. Já letěl na další, ty vole. Tak nemohl jsem čekat. Když to máš někomu prodávat, tak si vyděláš krásných 120 tisíc. Za jednoho, no. Bylo dva, že čtyři. Už bunker, když ti dá toho. Jo, no, to jsem posledně zmastil, ty vaši jsme odvážet a nedal jsem nikomu nic. To nefunguje. Je to nějaký kec, protože já jsem jenom odvážel s klukama taky. No. S Markem a tak. Já tam dám funkce, všem jsem dal funkce a dostali 5 500. A to bude ještě přes motorka. Takže je to nějaký to je jak nám tyhle radili na tom, že? V bance vemte ten transporter, vole. A to, že musí spustit alarm, nikdo neřekl. A to vždycky takovýhle rady někdo má vůbec, ať to je má ozkoušený, viděl to někdo na YouTube, ale... No jasně, tam musí spustit ten alarm, aby tam byli svaťáci a to potom to... Potom ale tam je ten transporter. Když rozvážíme s váma a rozvážíme bunkr a dostaneme to tím, je úplně jedno. Jo. Jako... Já si vím, že ale... prachy zajímá. Jasně, mně je to taky jedno, jo, jako já jsem jenom říkal, jako kdyby to šlo, tak jako, že jo, tak jako seš radši, když každý dostane víc, že jo. A tak vím, že máš jiný biznesy, který budeš prodávat, tak kde jsi 100% nechá. Jasně. Kdyby se všechno rozváželo za 5 000, jenom, to by nebylo moc, a taky by se ti dalo. No, tak to by ti každý pomohl. My jsme zase tak pohledat na chvíli. A tak my zase jo, že? My bychom se zase pomohli. Já bych si mohl koupit už aj granátomet, ty konečně. Na co? Nevím, na vyhazování auto do vzduchu. Na zotka. Pá. Z ničeho nic černou obrazovku. Zkus letět ze strany do strany, nebo pohní toto. Zkus uvidíš. A já už jsem vysedl z letadla. A jo, 5:11. Jsem najednou na tom. Na pláži. 5:11 najednou, ne? Z ničeho nic černá obrazovka. A najednou mě to hodilo na pláž. Mně už se to jednou taky stalo. Už je právě.
Jak jsme, ale taky u letadel, když jsme to dělali s někým. Až se mi to, až se... Tak to chceš lívnout často? Asi jo. Lívni to teda. Cože? Měli jde opustit letadlo. Well, at least you sold some of that product. I'm transferring what's there to your account. LJT out. Mě to z toho letadla vykoplo, ty vole, to si děláš. Pojď sem! Co jsme to teď rozváželi, kokaj? Napiš mu půjdu, že se moc nechce vstávat. Ale co jsme to teď rozváželi? Prachy. No to je jedno, tak to necháme na jindy, ten dobyzí. Ne, to rozpoď rozvíjíš. Teď jsi během chvíle připojený a během chvíle je to rozvezený. Jo, ale by mi to dělalo nějaký prázdný slyšení. Teď půjď k nám? My jsme tady zůstali. Jo. Rovnou se týdí na nás, přece. Vy mě jebete už. Já stejně tohle rozvezeme a já na to mrdám dneska už. Co? Pojď kámo, pojď kámo. A teď se rozvece. O, teď jsem se rozletěl fakt monstrózně. Tak jo. Chudák dědík zabil mě. Já jsem se zval tampu. Na skále. Chceš mě jít lovit? Takže já než tam se doletím, ty vole. Ty jsi stunil auto, jo? Jo. Já než tam doletím, to je... Pičovou plus. Jo, pane dědíku, ale já jsem... Já tady utíkám. Miki, dívej, jak se rozplácnu. Ty vole, on je ne zabít? To je kokot, vole. Zabij se, zmrde. Že? Já tady skáču ze skály a on ne a ne se zabije, ty vole. Dopadne na všechny čtyři, vole. To je piču za ní. Ty vole, ty mini, to je, na tý tampě, to je libos. Dívej, já jsem nasral nějaký gang. Jo no. Vidí, tu nemůžu jdou po mně, vole, jak pouzeným. Už tam letí, nebo. Já tady plením nějaký gang. Jdeš za ten nebo tudy?
si to dám 14 dní už. Kolik je hodin vůbec? Kolik je hodin? 10. To je akorát. Se rozklapí budu dělat to lepší. Mě baví. Od tý dvojky do čtyřky mě to baví. Takže dávaj. Takovičku budou dávat teorii, potom hnedka partičku a po partičce hnedka... Vecelce. No tak já se podívám na teorii a vecelce a budu. Co jsem to dostal? Total kill 15, headshot 6, poison dara blank 1. Udělal jsem tak genka tak a... Jsi to vycámpli? Ty... Oh. Jo, tak tohle jsou ty genka taky. Aha, tak už vím, to potřebuju na kerku. Já jsem tam viděl nějakou pěknou kerku a potřebuju dělat genka taky. Paráda. Tak tohle to je. Zase vždycky, když někde projíždíš, je tam červený políčko. Super, děkuju. Jdu hledat červený pole. Nejdeš. Tak najednou se rozsvítí takový kolečko červený. Jakmile to uvidím, zastavu a jdu vraždit. No, přesně tak. Píči. Přijel jsem? Dělá tě vůbec, nebo ne? Ne. V píči vidí mě. Jemně. A já jsem si právě říkal, kde ty vole, kde se to dělá, ne? Nebo že se musím na to zeptat a pak jsem na to úplně nemyslel. Protože jsem tam viděl dobrou kéru. To si musím udělat, ale to je za genka tak. Myslím 70 genka. To je mý. Tak tady 70 možná ani není. Ty vole, ty chceš ta štětka padat. Že jich musíš udělat 70 třeba. Musíš udělat 70 genka taku. Nějaký. Já bych právě podívám. Mrtka jednou. No trošku mi zmizelo. Jo, to zmizí. Vždycky zmizí. A nechápu, proč mi to nejde vám poslat. Kdy piči? Nazdar, přátelé. Čau. Nazdar, fenečko, ty stará běhno. Ty bezkulá. Lízačko. Dobře piču, ty couro. Tak ještě žiješ, jo, to je svině jedna. Jo. Tak pá děďo. Lamky, ty malá zakrslá fenečko. To já ne, to kefínka. Ta stará běhnička. Co ne? Tak on teď říkal, tvůj kamarád na hraní, nebo něco takového, ne? Ne, on si takhle souru dělá z každého. Ale to ty jsi říkal vždycky, nějaký malý těsinka, tvůj kamarád na hraní nebo co takovýho, ty má fenečka to na hraní. To jsem možná říkal někdy. Už vůbec se pohledat, to chci bylo. Ale máš dobrýho pamatováka, to teda palec nahoru. On radši něco jiného nahoru. Alright, so bad news. The words on the street that this stuff is moving. So we need a show of strength. Just stay in formation, make the drops, and deal with anyone who comes at you
together. Štejden, vole, už jsem půlce cesty, vole. Než vykoupneš ven, ruša, vole. Já jsem si říkal, tady máme tašky, říkám, vole, tě na zádech nic nemáme, idioti. Máme tašky. A to bylo si jistou, budu moudit do prdele, vole. Nahoru je hezčí než ta tvoje. Páč! Co? Není poletená. Ty vole červené kolovy mám, nějaká děvčina. Ah, lepší než ten tvůj růžový tampon, vole. Je no. Ty vole, já to mám 7 mil, nemáte někdo helinu? Já to měl taky 7 mil. My to máme 7 mil. Proč jste nezavolali helinu a neletěli tam helinou? Já už jsem půjčil cesty, jak já nevím, tak si pošpěj. Tak si pospěš, to je rád. Ruša má hlad, vole. Já mám hlad, tak si pospěš. Tak já tam dojedu za 27 minut, přesně. Já to odvezu, lidi, roadstory. Dělá to zpět. Něco nového v GTAčku. Asi ne. Ty taky hraješ, ne? Koukám. A, jo, jo. To střídám, už teď jsem s kámošem hrál, tak ještě půjdeš, kde je nějaký změněný co. Si tak hlavím. A už mi to skončí, víte? Už je čerstvý ten dílek. Hovno. Tak to gratulace. Klub holka. Alexander. Ty vole, takže za... Ožral ses jak to prase? Já nepiju, ale tak štamperličku jsem si dělal, to víš. To by kolik asi vůbec? 29. Takovou jsem měl z toho radost, tak jsem říkal kamošům, že mě můžou opíchat. Až tě z toho přivedli do jiného stavu. To dá no. Chtěný, a to nechtěný. Teď jsem se chtěl zeptat. Že co? Bylo to chtěný, nechtěný. Chtěný. Jak dlouho se snažil? 20 vteřin. To je ze sprchu. Dal jsem si rekord. To bylo i ze sprchu, ale. To bych já si myslím. 20 vteřin a 119 vteřin vykulený po sexu. Ještě v křeči. No teď jo. No já co já vím, tak kamoška ty vole toto se snažili rok a po roce a půl ty vole teprve ta už z toho byla ty vole na nervy. Ale zničil z produkt, šestě. Fuck. Jděte do prdele, já to sedu. Destroyed produkt. Píčo, jsem to nedal ty vole, no, to přistání moc. Zval jsem to, pocenil jsem to. At least you sold some of that product. I'm transferring what's there to your account. LJT out. Třetí pokus, nemohu tam to... Já už dala sedu, vole. Sedu na to, kámo. Dáme to čeho zítra. Lamky Division už nehraješ? Hej, to jo, už... Jo, teď... To už nehrajeme. To už... To jsme nezapli ani ty vole nepamatuju. Říkám, že to dodělám, viděl jsi. Já jsem Division nehrál od té doby, co vyšel ten druhý update. Co no, byl druhý update? Jo! Ten přeživší, ten survival. Ale to teďka to poslouchám. No. Já jsem to nehrál od té doby, vole, co to tak stížili, vole, že z Dark Zonu sám běhat nemohl. No, ale teďka už zase můžeš běhat sám. Zase jo. Ale teďka bacha, teďka zase mají s tím něco zase dělali. Nevím, jestli už je to spuštěný, to bychom se museli zeptat pokála. Jerem pokál. Přesně, já jsem to vypnul, jo, mám to zapnout, nebo já? Ne, ten by nám to řekl, protože on říkal, že vlastně, oni říkali, že s tím mají zase něco dělat.
Jo, zase mají něco, zase to mají upravovat, totálně. Tak jestli ten underground, ta survival, to jsou sračky všech sraček. Hej, ten jako, co udělali tu poslední, tu 8 na 8, to je třeba dobrá. A tak ten The Last, ten Stand, jo, Last Stand, ten třetí DLC. To je nejlepší DLC, to mělo být jako první. Kdyby udělali, tak udrželo ještě hráče, to je pravda. Komunitu, jo. Ale jak našel underground, tak komunita šla do hajzlu. Hele, ale i tím, ten survive, ale je taky dobrý, není špatný, jo, jenže vlastně jako kdyby málo lidí to hraje. Já už sám si neříč. Tak on ten Division od začátku měl být survival. No jasně, jo. Ale já jdu, jak se smajte. Jo, pís, nádherko. Čau. No já jsem zvědavý na ten Far Cry 5, vypadá to velice pěkně. Jo no, od toho čekávají docela hodně. Bude to kooperace, tam stali myslím až pro 5 lidí. Které myslím, že ho? Come on, bud! You're missing out here! You need some BST! A nechci se dostat. Mě třeba jako třeba láká i ten nový Assassin, ten teda vypadá docela brutálně. Mám kouši Just Cruise, jo, ke stažení. Já už to mám. Jo. Ale mně se to nelíbí, to je taková rambovka. Já to mám jenom knihovně hozený, víš? No jasný. Já to ani nebudu stahovat, mně to přijde strašně takový Rambo hra. Tak umí všechno, ty vole, to... Hlavou dolů, střílí, to bylo všechno dokáže. A umí se jí vyhonit? To nevím, to zase umím já. To neumí on, to zmáknu už já, to už moc nevím. Já mám napuštěnou vanu. Jak dlouho? Vole, Hrušo, my jsme spolu taky naposledy hráli jenom Division, že? A pak už bylo nic. GTAčka, myslím, že párkrát. Jsme se potkali na sessionu. Já jsem hrál Division. To byly časy, hrát, vole. My jsme v GTAčku hrávali klasické závody, vole, a hned skupina stavu. Říká, když jsem tak, jak byla ta komunikace, já jsem hrál s klukama z Divisionu, tak už nehrál více méně s nikým. Úplně takhle s peklo. Děkuju. tak to je jedinej, no. Já občas jsem hrál ještě se Sunnym. No, jo, dobře, já tak půjdu. Se Sunnym, a hodně lidí před uteklo na ten Wildland. No, Wildlands. To hodně lidí. No, Wildlands. Hodně lidí. Dost lidí na Battlefielda taky uteklo. Battlefielda jsem prodal. To byla pičovina. Jednotka, jo, nebaví. Těším jak malej kluk na tu ruskou frontu. Já doufám, you calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Hlavně tam budou ty kundičky, že? Mhm. No, kundičky. I'll get back to it then. Pěj, vidím, jak za tebou běží ta Ruska s tím palcátem. Pojď mrdát, nebo tě vykuchám. Ono, když jsi viděl, tak má životy borky, oni byly horší jak chlapy, to byly zvířata. To? I'm sorry, all our operators are currently busy. Please call back later. Zvířata, ty ženský. To jo? Takže chlapy proti nimi byly úplně miloučky. To byly dobytkové všech dobytků. Tak oni se nesrali, že? Měli, vole, Stalinovu školu, ale... Tak Rusáci, no. Ne. Ale na co se těším? Dneska jsem čuměl na ten Star Wars, Battlefront, ty dvojky. O nich přemýšlím. Jinak není co hrát, jako. Není. Já hraju, vole, War Thunder, mě to stačí.